všechny benefity přírodních ingrediencí pro vaše zdraví v novém produktu Greenway. Nová řada Balancer Coffee od Greenway udělá vaši pauzu nejen příjemnou, ale také díky svým vlastnostem nesmírně prospěšnou. Každá porce obsahuje nejen výběr kvalitní kávy, ale také výtažek z houby leslokorky a cordycepsu. Jeho zdraví prospěšné vlastnosti jsou proslulé v Tibetu a jeho východní Asii již více než 4000 let. Spolu s extraktem z březové čagy se stávají bohatým zdrojem vitamínů a minerálů. Zlepšují imunitní systém a zároveň napomáhají regeneraci a omlazení celého těla. Nejlepší odrůdy kávy spolu s přírodními ingrediencemi dodávají náboj trvanlivosti a zdraví. Vyberte si jemnou chuť kokosového mléka nebo zažijte tonizující účinek extraktu z guarany. Balancer Coffee zdravý nápoj, benefity přírody v každém šálku kávy.